Tak Dobrý. Plujem teďka. Tak zrovna teďkom přeplouváme tady pěknou řeku Sure? Maybe? I don't know. Yes, Yeah? that's correct. Tak, Sure. A tam je náš cíl, asi před námi, když se podíváte. Tak a tam pěkně, tam to bude náš šlapeček, protože tam se těšíme na výlet, setkáme se možná s Podge. Podge je náš kamarád. Ještě uvidíme, že? Jak to dopadne. A ještě uvidíme, no. Záběr tamhle na pana kapitána, zamáváme. Dobrý. No a tak si plujeme pěkně v autičku, v teple, pohoda, jedno s druhým. Všude samá voda. Všude samá voda. Tak. To je prozatím vše, milí přátelé. Ozveme se vám z druhého břehu. Děkujeme.